Dej mi taky. Je opravdu nutné, abys to všechno snědl. Ale no tak, Andy, vždyť je ve vývinu. Vím, že je ve vývinu, ale snad se nemusí vyvinout přes noc. Ten je vtipný, až to bolí. Lauro, půl sklenice, jen půlku. Andy, mléko obsahuje kalcium a je dobré na zuby. Jo, a zrovna ona potřebuje mít zuby jako predátor, ale co se do toho vůbec pletu? Pojďme na telku. Dobrý nápad. Žádná telka, je večeře. Ale my se vždycky při večeři díváme, tati. Jen plýtváte elektřinou a navíc je léto a dávají tam samé hlouposti. Jestli se chcete dívat, sedněte si a vzpomeňte si na to, co jste už jednou viděli. Ukážu vám, jak to dělám já. To je dobrý. Co se ti stalo, tati? Vzpomněl jsem si na jednu komedii, kterou jsem viděl loni v říjnu, o tom chlápkovi v klobouku. Super. Místo televize se díváme na tátovo vzpomínání na televizi. A teď vidím další.